účastníci pochodu. Nazdar! Nazdar! Velte přímo, leď po. Přímo, leď po. Hey, mister with your iron feet, yeah, never waver from your path. You think you got away with something, boy, well, see his hand and feel his stab. Yeah, you got away with words, alright, yeah, quite away with the ladies. You thought the trouble is you hang a left on, there ain't no maybes. Come and sing me down. Give my conscience. Zítra ráno bude jít. Ve dnech 8. až 9. listopadu 2014 pořádal 43. výsadkový prapor 3. ročník memoriálu československých parašutistů. Téměř 200 účastníků pochodu čekala pořádná porce kilometrů náročným terénem na trase Chrudim-Lichnice a zpět. 3. ročník memoriálu československých parašutistů, který je věnován na počest především paraskupiny Tungsten, která se skočila za druhé světové války na území protektorátu. Část trasy připomíná trasu právě paraskupiny Tungsten, která musela vinou navigační chyby překonat dalších 70 km navíc v nehostinném počasí, ve skrytém terénu, zejména v noci. Podmínky pochodu jsou náročné zejména z hlediska toho, že ten pochod není až tak věnován veřejnosti jako vojákům a výsadkáři musí být připraveni překonávat dlouhé vzdálenosti a teprve potom začít plnit úkol. Pro širokou veřejnost byla určená kratší varianta v délce 35 km. Kdo však chtěl poměřit své síly s vojenskými profesionály, mohl absolvovat trasu 70 km, na kterou byl časový limit 16 hodin. Když dojdeme později, třeba bychom šli, to se nestane, ale 9 hodin, tak se nic nemění a zítra bychom to museli o hodinu rychleji. V průběhu 2 dnů musela družstva o minimálním počtu 4 osob, složená z vojáků, policistů, hasičů, ale i nadšenců z řad veřejnosti, zvládnout pochod rozdělený do 2 etap. Přičemž na zdolání každé z nich měla 8hodinový limit a zároveň byla vázána stanovenou trasou. Přesekneme řetěz asi neodkouvá. Běží šňůru. Tak když jako telefony na sebe máme, takže cokoliv, jo? Tak si voláme. Dobrý. Tak. Čau. Super. Díky, mějte se. To jsem čekal, že dojdu dál teda. Nevím, no, těch 20 ještě to je moc a kdybych to tam dodval, tak zpátky 35, to si nejsem jistý, jestli bych to utáhl, no. Ještě 17 kiláků dneska, dobrý. Dobrý. Výživnej pochod, výživnej. Chrudimští výsadkáři pochod absolvovali se zátěží a zbraněmi. Chrudim! Po první etapě následoval povinný odpočinek, který nesměl být kratší než 5 hodin. V těchto 5 hodinách mohli účastníci nabrat i další síly, občerstvit se, zahřát teplým čajem a poté vyrazili zpět na chrudimské letiště. Dobře, tak jo, čau. 8 jsme všichni, kluci si berou dole vodu. Už to máme za pár, jenom kousek. Někteří členové družstev vyráželi do druhé části se značným vyčerpáním, což potvrzují i slova některých zúčastněných. Bylo to super, to bylo trošku dlhé, ale na budoucí rok to dáme znova. Taková nedělní procházka další, no. Tak co musí si říct, člověk vyjde si na procházku je 170. Bylo to strašný, nepopsatelný. Myslela jsem si teda nejdřív, že to bude asi trochu jiný, ale chtěla jsem si šáhnout na dno, tak se mi to povedlo mnohokrát, hlavně ve tmě, když kloužou ty kameny, ty listy tam. A viděla jsem i mrtvý hlavy, třeba uřezaný, tam jsem byla unavená a šáhla jsem si na dno tak 150krát. A chtělo se mi strašně brečet a nechtěla jsem to říkat nahlas, tak jsem nebrečela. Že chlapi nebrečej. Číslo? 34. Tak, dobrý.
Každému, kdo úspěšně dokončil 70-kilometrovou trasu v daném čase, byla udělena pamětní medaile s certifikátem, kterou si za dokončení tohoto náročného pochodu zcela jistě zaslouží. Tak já za svůj tým to hodnotím dobře, protože jsme došli všichni, což je celkem důležitý a měli jsme zhruba 1,5 hodiny rezervu, takže s tím jsme taky spokojení, takže spokojenost. Nejrychlejším družstvem s časem na 70 km 11 hodin 14 minut se stalo družstvo číslo 45 ve složení bezhodnosti Vrátný, Šlosar, Strnad, složené z průzkumáků a ostřelovačů 43. výsadkového praporu. Vystupte. Nečekané. Všichni zúčastnění se přesvědčili o značné náročnosti tohoto pochodu. Tak. Ostatní se to musí koupit. To máte společný. Ocení za roce. Příštím rokem budeme pořádat již 4. ročník, který proběhne znova v listopadovém termínu. Rádi přivítáme veřejnost, které bychom věnovali buď 70-kilometrovou trasu, nebo můžeme navrhnout 35-kilometrovou trasu, tak abychom část té trasy absolvovali společně.